Tak vážení přátelé, já mám pár poznámek k encyklice Laudato Si, kterou papež František zhruba před rokem zveřejnil. Jmenuje se správně celým názvem encyklika o péči o společný domov, nicméně je taky pracovně nazývána encyklikou o životním prostředí. Já se tedy domnívám, že je to přelomový ba revoluční dokument a doporučuji všem křesťanům a environmentalistům, aby si ji tedy pozorně přečetli. A proč se domnívám, že tomu tak je? Myslím si, že bez nadsázky lze říct, že papež František pokřtil ekologii a vtáhl ji velkoryse do toho proudu myšlenkového křesťanského. A nejenom do roviny myšlenkového tedy proudu, ale i do roviny činů, po kterých se vlastně v té encyklice volá. Pro mě osobně teda je to taky přelomový dokument, protože já jsem profesí ekolog, environmentalista, měl jsem tedy i část dráhy akademické, teď jsem v neziskové organizaci. Zároveň jsem věřící křesťan a tyto dva myšlenkové světy ne vždy, jak víte, spolu se prolínají nebo ne vždy korespondují, ne vždy jsou v souladu, naopak často jsou mimoběžné. Řada křesťanů vidí v tom zeleném proudu myšlenkovém i určitou konkurenci, protože on má i takový svůj duchovní přesah, který často zasahuje do těch východních náboženství, takže je tady taková obava z nějakého nového typu duchovna, které je křesťanství cizí. Naopak řada environmentalistů se nemíní nijak ohlížet na tu křesťanskou myšlenkovou tradici, která v našem prostoru existuje a jakoby začíná z té přírodovědné roviny, aniž by vlastně hlouběji promýšlela třeba motivaci člověka a jeho činů na naší planetě. Takže se dostáváme do situace, kdy řada vlastně environmentalistů člověka odepisuje jako potenciálního škůdce, kterého by nejradši vystřelila na Měsíc nebo na Mars, a aby se příroda zachránila. A najednou tady přichází papež s dokumentem, který tyto propasti překlenuje, řekl bych tedy odvážnými mosty a odvážným způsobem. A tak, jak vlastně na nás papež působí v televizi jako lidsky, že je to prostě živý, autentický, krásný člověk, tak stejně podobným způsobem na mě působil ten text. Takže vidím takovou hluboké souznění toho, jaký on je člověk a jaký je i myslitel. Papež František si vzal jméno po svatém Františkovi. To není náhoda a i v této encyklice se na těch prvních několika stránkách o svatém Františkovi mluví. A on je vlastně vyzdvižen jako mocný inspirátor toho dokumentu. A zase jsem měl to štěstí, že jsem asi před 2 roky se ženou vlastně podnikal takovou cestu po stopách svatého Františka v Itálii, kde jsem navštívil jsme řadu míst, kde František pobýval. A člověku došlo řadu věcí vlastně o tom, jak on žil, jak vůbec fungoval v té krajině a v tom prostoru. A dochází tedy člověku, že on skutečně reálně autenticky žil vlastně to, k čemu ta encyklika vybízí. Takže on jakoby už to naplnil ve svém životě. A co to je teda? Co to je, jak on žil a jakým způsobem? Proč vlastně nás inspiruje k tomuto dokumentu? Proč papeže inspiroval? Tak první takový dojem je, že když člověk třeba navštíví řadu těch míst, tak si uvědomí, že on mezi nimi musel chodit pěšky. On musel být neustále v pohybu a tenkrát se chodilo přírodou pěšky, takže on většinu času strávil venku. A to nejenom tedy na těch cestách, ale i tím, že do té přírody chodil plánovitě, aby byl sám, aby mohl meditovat, aby byl v tichu nerušen nebo prostě poslouchal ptáky a tak dále. On musel tábořit na velmi drsných místech, protože když jedete nahoru La Verna, kde obdržel svatá stigmata, tak vám ukazují ty skalní komůrky, kde teda on vlastně pobýval a asketickým způsobem tam meditoval. A uvědomíte si, že to byl čundrák par excellence, že teda musel mít tu kutnu skutečně, tady zrovna mám ten obrázek té jeho zaplátované kutny, že on musel mít
tu kutnu pěkně prouzenou a propocenou. A, takže není náhoda, že člověk, který v přírodě tolik času tráví, že k ní má hluboký vztah. A praví se v encyklice na jednom místě, že není dobré pro člověka, aby žil obklopen sklem, betonem a asfaltem. A není to neutrální, prostě se to nějakým způsobem na něm projeví. Tak, druhý aspekt svatého Františka je to, že to byl člověk vztahů. On měl velmi vřelý vztah k lidem, byl milován a následován. Víte, že asi, nebo nevíte, ale prostě za 10 let bylo Františkánu 1000 jeho následovníků, takže zapálil určitý plamen. Ale on do toho okruhu vztahů vlastně přičlenil nebo začlenil do té doby neběžně pojímané entity z toho stvoření. Bratra vlka, prostě slunce, vodu, věci, nebo právě, že už to slovo věci vlastně se nám příčí říct, prostě entity, nebo jak to vyjádřit, které také miloval a považoval je za boží, vnímal jako boží dary a navazoval tedy s nimi nějaký vztah. Rozšířil okruh té solidarity a naplnil i tak vlastně ten biblický příkaz té péče o stvoření, tak jak vlastně člověk ho dostává v zahradě Eden, když je vlastně vybízen, aby ji chránil a střežil, nebo o ní pečoval a střežil. Tak, třetí aspekt života svatého Františka je to, že on to byl svobodný člověk. On dokázal se zříct materiální závislosti na své rodině velmi dramatickým způsobem, jak je všeobecně známo, že svlékl vlastně svůj oděv, když mu otec vyčítal, kolik do něj vložil a ho neposlouchal, odevzdal mu ho a řekl mu, už teď víc od tebe nechci a šel si tedy svou cestou. A v té encyklice se mnohokrát papež vrací k tomu, že naše závislost a neschopnost se zříct materiálního blahobytu je velkou brzdou k tomu, abychom vlastně ty výzvy té encykliky mohli naplnit. A konečně posledního aspektu je to, že byl přítel chudých a ty lidi na okraji, kterým ostatní opovrhovali, tehdy to vlastně reprezentovali ti malomocní, tak ty on vyhledával, těm se věnoval, pro ty se obětoval, pro ty organizoval pomoc a tak dále. My dneska žijeme tady v tom našem euroamerickém prostoru v totálním blahobytu, nicméně pořád se strachujeme, abychom v něm pokračovali a žili dále, ale miliony lidí žijí ve velmi nuzných podmínkách a my jsme, ten náš způsob života nás jaksi nevede k tomu, abychom to viděli, sdíleli, jsme odděleni od nich a tak dále. Takže tyto čtyři aspekty toho svatého Františka skutečně vy vidíte logicky, že když jsme si o nich něco řekli, tak v podstatě jsme si řekli polovinu toho sdělení té encykliky, protože to se potom dále rozvíjí tedy takovým tím více filozoficko-intelektuálním způsobem. Takže k samotnému tomu dokumentu, je to tady dokument rozsáhlý, psaný velmi hutným textem, členěný do tady několika kapitol, kde se střídá různý způsob vyjadřování, od toho přírodovědného přes teologický, biblické obrazy i poetické a tak dále, takže velmi bohatý tady myšlenkový svět. Tak v té kapitole, která následuje po té preambuli nebo po té úvodní kapitole, ta se jmenuje Co se děje našemu domovu a je to taková analýza těch hlavních problémů životního prostředí, kdy vlastně ten vlastní přírodovědné vylíčení těch hlavních environmentálních problémů je zhruba na 10 stranách. Nijak se neliší od toho, co nám předkládají současní environmentalisté, takže samozřejmě člověk se tam nedozví nějaké podrobnosti, ale co je vlastně pro křesťana, nebo pro mě, pro křesťana ekologa radostné, že papež vlastně převzal jakoby to vysvětlení těch současných environmentalistů, včlenil ho tedy do tohoto textu, čímž ho jakoby jako církev, protože to je tedy církevní encyklika, tak tím způsobem vlastně to považuji za takový symbolický křest těchto analýz. Takže se tam mluví o globálním oteplování, o
zvyšování teploty v oceánu, odumírání koralových útesů, ztrátě biodiverzity, narušení koloběhu vody, narušení tedy uhlíkového cyklu a znečištění, které má dopady na zdraví obyvatel ve velkoměstech, smog a tak dále. To jsou všechno věci, které si lze najít, přečíst, nastudovat, takže v tom jaksi těžiště té encykliky není. Ale papež přidává k tomu této analýze přírodovědné i analýzu sociální a vlastně od začátku a táhne se jako červená nit celým tím dokumentem, že vlastně není jedna krize, není environmentální krize a není vedle ní nějaká jiná sociální krize, ale je jedna sociálně environmentální krize, protože, to vysvětlím později, vlastně ty příčiny jsou velmi, jsou vlastně shodné nebo podobné. Takže mluví se o tom, o rozevírání nůžek mezi chudými a bohatými, o velmi složité situaci těch rozvojových zemí, které jejich obyvatelé nemají zajištěny ani přístup k základním zdrojům, jako je pitná voda a tak dále. Nemají perspektivu nějakého rozvoje, žijí často ve velice nuzných podmínkách. Mluví se o tom, že nadnárodní korporace vlastně pracují tak, že my profitujeme z jejich ekonomiky, ale na jiném konci světa vlastně na ně doplácejí ti, jejich zdroje jsou vyčerpány. Dneska my v té naší civilizaci dokážeme věci dovést, obchodovat přes hranice kontinentů, takže když se nám neurodí, když nám nezaprší, tak nám to nevadí, nevnímáme to, supermarkety jsou stále plné, ale jsou komunity nebo národy odkázané na ekosystémy a ty, když jsou narušeny, jejich služby přestávají fungovat, není možné pak třeba získávat z nich obživu a tak dále. Takže narušení ekosystému více dopadá na chudé lidi, než na bohaté lidi. Tak. Dál teda mě fascinuje, jakým způsobem papež jakoby do těchto analýz vkládá i takové, řekl bych, psychické analýzy prostě toho informačního věku, mluví o permanentní roztěkanosti člověka, která mu, vlastně my jsme se o tom teď zrovna bavili před tím, než jsem přišel, že člověk ztrácí schopnost se koncentrovat v přívalu informací a v přívalu různých tedy technologických informačních novinek, což není jaksi neutrální záležitost, ale je to vlastně tomu brání pochopit a plně si uvědomit souvislosti různých problémů. A tento styl života vlastně prohlubuje tu krizi. Tak. Nicméně papež tedy nelíčí všechno černě, zmiňuje na konci té kapitoly, že jsou chvályhodné snahy řady lidí, skupin, komunit, národů, o životní prostředí se dobře starat, revitalizovat některé ekosystémy, napravovat ty škody, ale zase z hlediska toho celkového trendu bohužel převažuje devastace a narušení. Ten stav považuje papež za neudržitelný a očekává nějaké převratné změny, které musí nutně nastat. Takže tím končí ta kapitola, co se děje našemu domovu. Následující kapitole, nazvané Evangelium stvoření, se odvolává papež na křesťanskou inspiraci. Co můžeme se v Bibli dozvědět o tom, jak se člověk vztahuje k přírodě, jak v ní funguje, jaké vnímá, jaký vnímá. Jedno ze základních sdělení těch mnoha biblických příběhů, které se týkají vztahu člověka a přírody, je to, že pokud člověk mravně selže, spáchá hřích, tak dochází k narušení harmonie nejen mezi člověkem a jeho bližním, nejen mezi člověkem a Bohem, ale i mezi člověkem a přírodou. Krásně je to třeba vidět na tom příběhu o Noémově arše, kdy poté, co lidské pokolení, nevím, jak se to tam přesně formuluje, bylo prostě zkažené a prolezlé hříchem, tak nastává ekologická katastrofa. Povodeň můžeme považovat za ekologickou katastrofu. No a dnešní povodeň v podstatě není nic jiného, protože my jsme narušili krajinu tou svojí chamtivostí a hámižností, zabetonovali jsme řeky, narušili jsme koloběh vody v krajině, takže ta extremizace klimatu je následkem naší chamtivosti. Došlo tady k porušení rovnováhy, porušení harmonie. Je to
všeobecně známo. Člověk prostě, pokud jeho je ohládán hříchem, chová se špatně i ke zvířatům a k přírodě jako takové. Takže na několika různých příbězích je vlastně v té kapitole vlastně toto, tento vztah a to, že se vlastně kdysi původně harmonický vztah mezi člověkem a přírodou stává konfliktním, je vlastně demonstrován. Další věc, kterou můžeme se inspirovat z Bible, je vnímání stvoření jako daru. Nesamozřejmého daru, krásně je to v žalmech vyjádřeno, kde se velmi krásným jazykem mluví o různých přírodních prostě scenériích, o plodinách, nivách, potocích, řekách, horách. Nemá asi cenu to nějak šířeji komentovat, ale prostě ta vnímání nesamozřejmosti přírody a velebení Hospodina za tento dar je vlastně velice, velice zřejmé. Tak z toho, to s tím souvisí vlastně to, že tam papež se vymezuje v tom smyslu, že rozhodně nesouhlasí s tím, že by stvoření mělo, odvozovalo svou hodnotu pouze, že má nějaký utilitární vztah k člověku. Tím, že ho člověk může využívat, tak to není jediný zdroj, odkud se odvíjí jeho hodnota. Má hodnotu samo o sobě tím, že prostě je naprosto jedinečným božím stvořením. Tak, další kapitole, která se nazývá Lidský kořen ekologické krize, tak tu považuji za velice inspirativní a pro mě tedy objevnou. Tak se mluví hodně o tom, co s námi udělala a dělá technika. Pracuje se tam hodně s termínem technokratické paradigma, což je určitá převažující tedy myšlenkový koncept, kdy vše, co pochází od techniky, je automaticky vnímáno jako dobré, jako pokrok, protože to zvyšuje naši moc nad přírodou, naši schopnost vlastně ji ovládat a vlastně ji přizpůsobovat vlastně tomu našemu obrazu. Je zajímavé, že to technologické paradigma se rodí že v osvícenství a i když prodělalo dva šoky v podobě světových válek, kdy se jasně ukázalo, že technika není tedy jen k dobru, tak prostě pořád tady vlastně existuje jako mainstreamové myšlení. A velmi se pěkně tam papež formuluje, že v dřívějších dobách se zásahy člověka existovaly vždy do přírody, protože nemohl bez toho přežít, nemohl bez toho existovat, ale ty zásahy měly takový charakter, že jakoby spolupracovali s možnostmi, které mu ta příroda nabízela. A vidíme nespočet takových možností, že prostě tam, kde se to jakoby naskýtalo, tam člověk to nějakým způsobem dotvořil, ano, byl spolutvůrcem, pokračovatelem v tom stvoření. Vezměme tu škálu přírodních materiálů, například s kterými pracovali tradiční řemesla, kdy s obrovskou zručností a znalostí těch materiálů a technik postupů s nimi spojených. Lidi vlastně stavěli, tvořili, vyráběli výrobky. Vezměme rozdíl ručně tesaného krovu a krovu, který jak vypadá dneska, spojený šrouby. Vezměme pletení košíků nebo prostě výrobu z tradičních materiálů. Mlýn na řece, typický příklad do využití nějaké energie a tak dále. Vezměme, jak dneska vlastně vypadá to využívání přírodních sil, kdy se neohlíží člověk na tom, na to, co mu příroda nabízí, ale jak si bere si to proti ní, tím, že ji velmi drastickým způsobem devastuje. Já jsem byl nedávno, protože jsem pracoval v Chorvatsku, kde si mě chorvatská ochrana přírody najala, abych vyčíslil škody, které by vznikly s postavením kaskády přehrad na řece Drávě, dravé řece, teda vodnaté řece, která vlastně je sycená těmi alpskými sněhy, takže má velký potenciál energie. Takže tam vznikl nápad vlastně využít tu energii a ta kaskáda těch přehrad v podstatě v rovině, takže by to byly takové podlouhlá vodní tělesa, tak by totálně zdevastovala
přirozený tok řeky s těmi štěrkovými náplavy, které už u nás neexistují, s lužními lesy, s hnízdištěmi ptáků, zlikvidovala by schopnost řeky čistit vodu a tak dále. A při tom studiu vlastně toho, jak vypadala předtím ta situace, tak jsem vlastně zjistil, že na té řece existovaly desítky plovoucích vodních mlýnů, které s tím kolísáním té hladiny vlastně změnily svoji polohu. Takže člověk odpradávna využíval tu energii řeky, ale tím způsobem, že ji nezničil. Dneska to jakoby jinak neumí, než ji zničit. Takže to technokratické paradigma. Druhý závažný problém s tím spojený je roztříštěnost současného poznání. Různé obory lidské činnosti se tak specializovaly, že spolu přestávají umět komunikovat. Chybí lidé, kteří by měli rozhled, překlenuli se přes několik oborů a domýšleli ty souvislosti v těch dalších oborech. Takže když se vrátím k těm přehradám, tak ten projektant, ten inženýr nebo vodohospodář naprojektuje řadu těchto, dejme tomu, vodních děl, kdy samo o sobě je to velice složitá, náročná činnost, aniž by třeba cokoliv vědělo o tom ekosystému, který ničí, aniž by cokoliv věděl o procesech a tocích látek a energii, které tam probíhají. A to je tragická jaksi disproporce v těch znalostech. A dnešní jiný příklad, třeba informační technologie, máme obrovskou záplavu těch technických hraček, aniž bychom skutečně seriózně studovali, jaký dopad třeba to má na psychiku dítěte, jaký dopad má to, že dítě místo toho, aby šlo ven sáňkovat nebo si hrát na nález, tak kouká do počítače a tak dále. Takže jakoby zaostáváme za tím technickým vývojem, neumíme dohlédnout různé následky, které se odehrávají v jiných oborech nebo prostě jsou čitelné skrze optiku jiných oborů, protože jsme velmi specializováni. Napomáhá tomu i taková ta kompetitivní atmosféra v tom vědeckém světě, kdy jsme hodnoceni za nějakou produkci publikací, právě abychom té produkce dosáhli, musíme tedy se specializovat a sekat články jeden za druhým a na nějaký ten syntetický pohled není jakoby čas nebo není prostě ten systém nastaven. Takže to Papež považuje za velmi, velmi závažný problém. Tak další takovým sloganem nebo takovou velmi opakující se formulací je takzvaná kultura použij a zahoď. Mluvil jsem o těch technických novinkách. Když zemřel Steve Jobs z Microsoftu, tak se mluvilo o tom s obdivem o tom, že on byl člověk, který nepřišel na to, co lidé potřebují. A on byl člověk, který něco vyrobil a přesvědčil lidi, že to potřebují. Což je jako svým způsobem strašlivé hodnocení. A když ale člověk sleduje, jakým způsobem třeba mládež propadá hračkám typu tablet, notebook, no notebook je už odepsaný, že? Tablet, chytrý telefon, tak si myslím, že ta, kdy vlastně, když to koupíte, tak už je to zítra zastaralé. Takže tady ta propast, ta neustálá potřeba těch novinek, které zastarávají okamžitě, a závislost nás na tom je obrovská. Takže od aut, ledniček a praček, které se vrší na nějakých hromadách, už já nevím, od 70. 80. let, jsme dneska u daleko rychlejšího cyklu těch novinek informační technologie, ale to není zdaleka všechno, protože kultura použij a zahoď přechází z věcí na stvoření a přechází se stvoření i na člověka. A co se týče tedy stvoření nebo přírody, tak jde o vyčerpání tedy zdrojů. Důlní společnost nebo developerská společnost vyčerpá v místě, v regionu, v nějaké zemi zdroje, odchází jinam, kde je levnější pracovní síla nebo kde ty zdroje ještě jsou, zanechává teda ty zdroje neobnovené. Takže jasný příklad té kultury použij a zahoď, tady se jedná o přírodní zdroje, vytěžení pralesů a tak dále. A
bohužel jsme svědky toho, že se takto zachází i s lidmi. Staví se továrny tam, kde je levná pracovní síla, pak se prostě odstěhuje ta výroba jinam, kde je ještě levnější. Zůstávají lidi bez práce, ten developer nebo ten průmyslník necítí žádnou zodpovědnost k tomu. Není to propojeno s nějakou sociální politikou. Bohužel se to může ale stát i ve vědeckém světě, když není to jenom výroba, prostě tady napublikují články, my tě zaměstnáme, nakontraktujeme, nepovede se ti to, tak nashledanou. Takže se zrychluje, jakoby ta člověk se stává předmětem, stává se také součástí té kultury, použij a vyhoď. Takže papež velice apeluje na to, aby se ty pracovní místa zodpovědně nějakým způsobem udržovaly. Není možné prostě jednorázově vlastně vysát vlastně tu komunitu a odstěhovat se někam jinam. Příkladem může teď je problém, nebo papež hodně mluví o tom, že takové ty stabilní celky, kdy se dlouhodobě zaměstnávali členové komunity, že to se rozpadá, že to mizí. Nedávno jsem navštívil mého přítele zemědělce. Říkal mi, není možné, má farmu 250 krav, 200 hektarů. Není možné sehnat spolehlivé zemědělské dělníky. Kupuju robota na dojení. Přijde kráva, robotu pozná, která to je. Podívá se do databáze, zjistí, kolik dala mléka, kolik má vymačkat. Když je tam dlouho, tak ji prostě vystrčí z toho boxu pryč. Už mám robota na telata, přijde tele, má obojek, je načipované, rozpozná, které je to tele, kolik se napilo minule, kolik mu můžu dát, napije se, vyhodím ho ven. Bohužel stojí to prostě statisíce, ale prostě já už tady 15 let nemůžu sehnat spolehlivé pracovníky. Takže prostě ten trend je takový a je to katastrofa. No, takže tím bych uzavřel, nebo tím ta encyklika uzavírá vlastně takovou tu analytickou část a teď vlastně v těch posledních třech kapitolách se navrhuje, co by se mělo dělat, jak by se mělo postupovat na úrovni analýzy myšlenkového, tedy myšlenkové práce, ale i na úrovni těch konkrétních činů. Jsou tam celkem tři kapitoly. První se jmenuje Integrální ekologie, ta se právě týká té myšlenkové roviny. Papež vybízí ekologie, ano, ale celostní, skutečně ekologie, která zahrne i problém chudoby, i problém motivace člověka, čili i tu humanitní část, čili nikoliv ekologie pouze jako přírodověda, ale ekologie v daleko širším slova smyslu. Ono se to už děje do jisté míry, samozřejmě, ale ne dostatečně. No, ale ekologie je skutečně celostní, ekologie je integrální, jak to tady papež nazývá, nikoliv pouze přírodovědná, ale taková ekologie, která by si troufla i zpochybnit současné modely rozvoje lidstva, současné modely toho, čím se rozumí pokrok, která by měla integrovat i tu složku těch humanitních věd, filozofie a skutečně se dovedla seriózně zamyslet přes několik oborů nad budoucností člověka, lidstva a této planety. Papež vyzývá tedy k tomu, abychom do toho uvažování našeho zabudovali i perspektivy příští generací, což si myslím, že je velmi takový čitelný, jednoduchý apel, který ani nepotřebuje nějaké spirituální nebo náboženské podhoubí, ale prostě to, že po nás přijdou děti a měli by tu planetu dostat v takovém stavu nebo v lepším, než jsme ji měli my, si myslím, že je velmi jako srozumitelná výzva. Mluví se dokonce i o tom, že naše vlastní tělo by mohlo být takovým mostem k přírodě nebo ke stvoření, protože ono je vlastně nějakým způsobem nás spojuje s tou biologickou stránkou nebo složkou toho světa. Takže je to také vlastně svým způsobem ekosystém, jak by biolog i řekl. A jeho vnímání jako daru, vnímání ho jako danosti a tak i to může pomoci člověku, aby sám sebe lépe chápal v té přírodě. Ono zajímavá věc je, že současné vědecké poznatky stále více a více ukazují to, jak jsme
hluboce zakořeněny v přírodě. Takže taková to dělítko mezi člověkem, pánem tvorstva a zbytkem stvoření se nám rozmazává, rozpadá. Dneska ty psychologické analýzy šimpanzích tlup vlastně ukazují, že ty vztahy v rámci toho se strašně podobají vztahům v našich rodinách, komunitách, širších rodinách a tak dále. Takže je to až fascinující, jak vlastně, a to nám taky pomáhá vlastně vtáhnout do toho zájmu a do toho ochranného kruhu vlastně i to další stvoření. Tak, další kapitola, jak se zorientovat a jak jednat, tak tam se hodně mluví o mezinárodní spolupráci. Papež hodně apeluje na to, aby se posílily mezinárodní instituce, které řeší problémy lidstva. Globální oteplování nelze řešit na národní úrovni. Hodně vybízí politiku, aby se nenechala ovládat ekonomikou, aby měla vždycky širší vize než jenom ty ekonomické. Zase poukaz na naše zprávy, prvních 10 minut se mluví o tom, kdo kolik dostal přidáno, o kolik set korun, skutečně každý den, jako kdyby toto byla alfa a omega všeho, tak politika by měla mít vize širší, měla by se zabývat tím, co je skutečně štěstí člověka, že to není tedy jen materiální blahobyt. Konečně poslední kapitola, ekovýchova a spiritualita. Nemluví tady o nějakých praktických návodech, jak vychovávat k ekologii, ale spíš zase, jaká by měla být ta ekologická výchova, že by měla být šířeji pojatá, zahrnout do sebe i spirituální složku, inspirovat se třeba těmi biblickými příběhy, vybízet i člověka k nějaké kontemplaci, k zhodnocení toho životního stylu, jak jsme mluvili o té zahlcenosti, nesoustředěnosti, roztěkanosti, vést k přirozené skromnosti. A papež prostě uzavírá tu encykliku, že i když situace je vážná, tak vždycky je možnost nápravy. Lidstvo nikdy nebylo v situaci, že by ta budoucnost nebyla otevřená. A vždycky je i v člověku dost potenciálu k tomu, aby mohl změnit svůj přístup, změnit svoje chování a třeba se nechat inspirovat právě životem svatého Františka, kterým vlastně zase se uzavírá ta encyklika a cituje se vlastně ta jeho známá píseň Bratra Slunce, kterou obdivuje a vzdává hold stvoření a stvořiteli.